Ona má snad otevřený oko, čověče. Nesmíš nožičku. Aurinko, pozor. To je dravec. To je dravec. To je dravec. 8. holčička. Ten bude lepší, ten dole, no. Má ho? Nemá. Co našla? Nestěhledala. Oni ty spodní prostě voní po mlíčku už. Jak jsou? Ježiško, mi vystrkáváš, prosím tě, ukáž. To je nějaký veliký. Ne. Opatrně. Ne. Ukáž, jí mám. Pozor, Aurinko. Pojď sem, ty nítěnko malá. To není žádná nítěnko. Tady máš bříško. Tady je bříško, no. Co to smečka tady? Kde jsou? Kde jsou? Ahoj. Ahoj. Ježiši. Nějaký vyběhaný. Počkej, Auriku. Že by další?